no teď úplně nevím, kam mám jít, protože ty děvčice zase tak nahrnuli. Ještě s jakýma asi čaganama. No, já tady se tak jako, že... Tak, teďka si řekneme něco o březové. Všetci víme, že březová je tady zákopcem, že? Ale víme, od čeho je odvozený název Březová? Víme to? Název obce Březová je odvozený od množství březových hájů, jak jsem se teda dočetla, které dříve byly pro tento kraj typické. A toto místo, a teď pozor, několikrát navštívil jeden z našich předních hudebních skladatelů, Leoš Janáček. Chtěl se tady inspirovat ve tvoření svých skladeb a také ho táhla napřed sebou rozmanitost krásných krajových lidových písní. V obci Březová Janáček říkává, a kdo teďka bude dát pozor a správně odpoví na moji soutěž otázku, která bude následovat. Takže Leo Janáček říkal, že bohatství zdejších písní rozehrává i volé lopenické vršky. To my víme, že? O tom zpívají i lůvci, lopenické vršky volé. No, ale tu vzniklo i dílo Leoše Janáčka o březovské písni. A co teda ještě o té březové my nevíme? Co tam na té březové máte? No? Že dřív lidi byli čaganáne, živili se nošením čaganů do města, kde je prodávali, a proto my máme připravené pásmo čaganů. Jo, tak to jsem ani já nevěděla, ale co ví, že tam máte aj nějakou tu kyselku? Leňočka? Tak Pavlínku tady prej máme a ta bude vědět aj něco o té kyselce. Je dobrá a když byste si na ňu zašli a chtěli si uvařit luxusního turka, tak si dáte dvě žičky pořádného turka a zalijete to tu vařící kyselku a garantuju vám, že nic lepšího jste ještě nepili. No vidíte, tak to je tip na gurmánský zážitek. A teďka už teda předává slovo. Kromě brzovské slivovice ještě, jo, teda, ale což, je to co, je dobrý. Počkejte, teďka Pavlínka mi do toho vstoupila a vůbec jsem to neslyšela, ale asi to potřebuju vědět. Říkám ještě kromě té brzovské slivovice, a je taky dobrá. Jo. No tak vidíte, teďka už víme všechno, co jsme potřebovali vědět a předávám slovo Dubravě. Oh,
vážíme a děkujeme za to, že to máte tak luxusně nachystané všechno. Děkujeme.